Takže z duše vrbády, já jsem Kynaj a vítám vás u, jak už z nás vyplývá, omluvy za druhý, nevydaný druhý díl Let's Play Half-Life 2. No, nevydaný, protože jsem ho prostě nevydal a v podstatě jsem ho natočil, ale omylem jsem ho vymazal. Chtěl jsem to nahrát, myslel jsem, že ho mám nahraný, protože jsem si spátně uložil první díl pod názvem druhýho. No, tak nevím, kolik z vás lidí postřehlo, ale chvilku byl nahraný ještě jednou první díl s jiným názvem. Jako druhý díl to jsem byl vydávaný, všem se to jen Michal 91, nebo kolik má to číslo. Ten mi o tom říkal něco, no. S tím jsem o tom mluvil, ale jinak, no, nám povím, jak to bylo. Uložil jsem si první díl, se stříhal, no mojo měl uložený pod Let's Play Half-Life série 1, ale epizoda 2. A pak, když jsem měl natočený třetí díl, který už je teďka v tuhle chvíli natočený, sestříhaný, připravený nahodit na YouTube, tak no, jsem si všiml právě toho, že to je nahraný jen přesto, přes, že to je nahraný už jako, že ta dvojka už je nahraná, jsem si myslel, tak jsem ty nepotřebný videa z Frapsu, ty natáčecí, ne ty sestříhaný, vymazal a no a teď už to nemůžu stříhat, no, tak tohle je jednak ta omluva, to se vám fakt strašně moc omluvám. Budu se vám to teďka snažit nahradit, takže to, co jsme hráli, teďka zopáknu znovu, tohle bylo v třetím díle, jste mohli vidět, a skončili jsme v podstatě tady, ještě pak jsme mohli, pak ještě jsme skončili, tak jsme vyřešili na té střeše, tam jsem musel vlézt do toho okna, projít to tam, oběhnout, tak nás zajal, tam nás málem zajali ty parchanti, osvobodila nás taková drsná holka Alex a odvedla nás do laborky, kde jsme zkoušeli teleport, já jsem se omylil teleportovat trošičku jinam a tadyhle ukl jsem, tadyhle je ta laboratoř, tadyhle je ten velký barák, takhle jsem to obešel a tadyhle je ten druhý maňas, to tam je s tím doktorem, ten jak mě zachránil v prvním díle, jak jsem ho chtěl dát přes zubu, nakonec jsem to odvolal a no, tak se to podíváme, nebude to teda takový, no, protože už vím co. Všechno mám dělat, ale budu se snažit, no, vtipnější koment. No, tak mi to zase strašně řve do uší, takže si to zeslabím. Tenhle on nám hodil páčidlo, vidíte, tady jsme to obešli, tam z té druhé strany. Hodil nám páčidlo. Úplně dokonalý. Miluji páčidla. Předtím jsem to měl takový vtipný komentář k tomu páčidlu, že jsem dokonec i rád, že jste ho neslyšeli. A furt mi to strašně řve do uší, asi to... audio? Trošku zeslabím, aby jsem byl jinak sežit já. OK. Teď zase budu muset zesít, no to je jedno. Tak. A zase to mi jedně štípe. Rozbiju tady tu hnusnou věc. Tady na mě vybavne ten harant, který ho... Rozmlátím na dvě až tři kousky. Na dva až tři kousky. Pojď sem blíž, ty hajzle. Ty vole. No a tam už po mně střílí. Parchanti s pistolema, já jen domlátím tadyhle z toho. Tam po mně střílíte, vidíte? Tam ještě za tím celým polem je jeden. Co já musím udělat, taky je zdrhnout jim. Takže vylezu sem, tady rozmlátím ty bedny. Vezu sem, tady mě málem přijede vlak. Tady já ještě agresky namlátím. Ty se výpele mě tady fakt štvou, protože tam strašně vadí. Tak, on už hezky jede. Jo, tady mě málem dostane harant tady nahoře. Au. Protože on je fakt strašně nebezpečný, říkám, strašně nebezpečný je. Musím udělat celý znovu. Kde to jsem? Tady. Já už se rovnou nebudu zdržovat zabíjením tohohle blbečka, který ho se dokonce zabil. Tak. A jen tak jako se sem vylezu, když to zní jako, že tam ty borečci mají samopál než pistole. Tak, tak slyším, jak se kolem mě myhla kulka. Nezabij mě. Tak nic. Tak si to udělám ještě jednou, předtím to teda nebylo tolik failů v tom. Když možná jo, jednou mě zabili. Ale já ještě žiju.
co to má být. Aha. Počkej, jako ty mě furt sleduješ? Zhebni. Jo. Tak ho hezky přejel. Ještě zase mi to řve do uší. Tak už bys tam měl nahoře být ten blbeček, co mě chce vždycky strašně zabít. A dokonce se mu to jenom povedlo. A už po mě střílí. Dělej, stávej. Blbečku. Tak. Teďka vylezu tudy. Pokud to správně pamatuju, rozmlátím tohleto. Vylezu sem nahoru, hodně skočím sem. Tam už může po mě zase střílí. Tak vymlátím tyhle prkna. Jo, tak půjdu sem dolů ze schodu. Tady budou chtít pomoct, myslím. Ne, tady se mi to zase savne. Jedu. O můj bože, toto trvá. No, doufám, že vám to tak strašně nevadí, že už to takhle vím. Protože předtím to bylo taky hodně plný failů a takový víc crazy, než jen takový, když už vím, co dělat a přesně vím, jak to udělat. Jo, tady, tohle úplně už, jak to opět vyhodnotí, no chceš si hrát, co, ty taky chceš, aha, ty máš pistoli, a ty jsi neudělal. Tak, dobře, teď už jsem ti něco udělal. Chápu, mám jít, no, tak já jdu, no. Když mě to nechcete, já myslím, že mám pistoli, nebo ochráním vás. Tohle miluju střelení z té pistole, to si vždycky strašně užívám. Protože mi to jde. Kde je ten? Tamhle jsou. Tak jsem dneska dalších nějaký náboje. Jo, tady mi strašně trvalo, než jsem zjistil, jak to udělat. Když tady takhle zase pojede ten vlak, já už vidím, jak jede a bzučí, nebo houká, nebo co to dělá. Tak pojď. No, hodnej. Tak. A já se to mám tu tak, že musím skočit tady na tu cisternu, z který bych neměl padat. A udrž se na ní, pro boha. Taky neumí skákat, hrát jeden. No jo, parkour do střílečky, to je fakt to nejlepší, co by mohli udělat. I tu hry mám mít, že jo? Jo, tady po mně budou ty blbeci se zase chtít dovolovat. Aha, ty který mi honí. A jim strašně oblížu, prostě strašně je zamorduju. Svůj kruto přísnou pistoli. Aha, už jich tam je zase jak much. Už není. Tak. Au, co po mě zase střílí? Já jdu pryč a líbí se zase mi. A, tudy. Kvečkem to můžu přepínat, jsem zjistil v třetím díle. Au, už zase po mě zase střílí, odkaď! Já jdu pryč. Hej, malo, odkud mě střílí? Aha, jo, ze zhora! Kdo se ze strany, jo? Tak, už tu zase není. Zamrduju to, to budeš čumět. Ukaž se. Tričky jak prase. Tak, tady to přeskočím. Přelezu, prolezu, oblezu, nalezu. A jo, tady. Tak nic.
oni si úplně strašně chtějí hrát. Albo oni nevím, jako ještě furt úplně jako nedochází, jakože mě nemůžou zavít, protože já jsem prostě boss, jsem prostě velký kýnaj, no. Nahromadě jich je, jak moh. Jo, tady tudy prolezu. Blbec. Jo, a on má náboje, tak. Ty si vemu, furt se tady někde sekám. No, nevyšlo mu to. Jsou taky chytrý, jak moje ucho. No, teď na mě střílí do hajzlu. Tak, přelezu hezky. Tak, strašně tě zabiju, strašně, jen počkáš, vylezeš, ty to tak schytáš. No, kašlu na to. Nechám se je tam klidně pochcípat. Takový Matrix, oh no, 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 no! Matrix jak prase. Dalo, přebyj a už to někdo se tři, tak. Hezky se k ním prosprintuju. Tak. Jo, tím pádem zjistil jsem, že se sprintuje shiftem. Jak já jsem zvyklý z Minecraftu, tak je to pro mě nezvyk, že se nesprintuje jako dvakrát. I dvakrát V. Jo, tady je ta hnusná ta. Teda totiž musím skočit do TT. Blbci. Tady já musím skočit do té šachty a ono to, jo, tady vlastně ještě nejsou ty zombíci jako ve třetím díle. Teď jsem proto prozradil hodně, protože já budu nahrávat asi třetí a druhý díl na zároveň, jo, pod vodou to vypadá strašně zajímavě, tak jako posraně. Jedu, nestarej se o tento, jo, tady to je takový dobrý. A myslím, že tady potom už jsme asi skončili, no, myslím. No, ještě to ze mě celý kape, fuj, no, tak. Jo, a tady jsme skončili, takže to bude konec. Main station's right around the corner. They'll get you started on the right foot. Tak nic. Meanwhile, let my Vortigaunt friend here give you a jolt to get you going. That should keep the free man safe. Be careful now. We really can't afford to get noticed. Civil protection catches you down here, it's bad news for the whole railroad. We serve the soul. Pistol. 9 mm. Tak, tady já to nějak prolezu, oblezu, dolezu a no dolezu, no. To bude pro dnešní díl konec, tady se to loaduje, řekl jsem to správně, tak doufám, že to od vás moc neschytám, mějte se hezky a zdůř.